Čau lidi, Mr. Mrkvička je zpátky. Promiňte, že jsem nevydával videa, byl jsem nemocnej. Jo, a dneska si zahrajeme tady tu hru. Musíme přežít 100 dní v nukleárním bunkru. Tak, načítá se to. On trochu jsem to hrál, ale ne moc. Na první pokus jsem dal 26 dní. Tak, půjdu asi solo. Jo, půjdu solo. Tady, start. Asi pro jednoho. Tady máme, vidíte, můj nový skinník. Jenom koupil jsem si těch 40 bobak. Hej ho takhle. Máte? Tady to jsem si koupil, to spíš zlatý oblečení. Wow, hustá. Tak, co tu máme? A tady bude jídlo. Pitíčko. A jo. Jestli jste teď slyšeli dveře, byla to moje máma. A je to hrozný být takovej, že prostě teď mám kašel a takový, nebaví mě to vůbec. Jo, takže tady máme jídlo, tak. Ale tady budou nějaký pistolky, yes. Katana, to je mega OP. Ne, tohle není. Dohodíme se pár věcí do inventory. Takhle, máme to. Ale vržel jsem zombíka. Jsem more. Nic to je. Hele. Krásně. Zlikviduju vás. Bum. Granát. To je dobrý. Se bude hodit, potom budu házet po nich. Haša. Jo, a dejte follow ne, odběr týpkovi jménem Shadow Mess, protože ten mi pomohl s tím YouTube kanálem a tak. Jeho reálný jméno je Maty. Sorry, brácho. Jestli se na tohle video koukáš, tak sorry. Že jsem prozradil tvé jméno. Jo. Hele, pistolka. Nice. Tu krásu. Tak gigantik. Ne, choď ke mně. Ne. Tady jsou. Zombík. Yes. Jsem ho. To nějak jde vylézt. Dobré. Zabít zad. Ne. Yes. Ne, musím jenom ruku.
teď jsem byl skoro cooked. Ale takhle nemůže skončit videjko. Že můžu jenom na zombíka. Ty rychle. Yes. Mám se nahoře. Potřebuji jídlo. Dáme si. Někdy, až budu mít víc Robux, tak se udělám úplně jakože mrkvička skin. A kdo se mě chce dát do friendu, tak můj nick je takovýhle. Co? Ne, pomoc. Ne. To byly siamský dvojčata. Chce mě? Ne. Jestli budete chtít, tak potom můžu udělat si jako docela dlouhý videjko z Restaurant Tycoon 2. Hrál jsem i jedničku, ale byla ta dvojka a ta mě začala rozbavit. Ne. Piu. Hrajete bravo. Napište do koment jedničku jestli jo a dvojku jestli ne. Ne, tornádo. Ne. No, rychle do bunkru. Rychle. To mě sejme. Ne. Klikáte je to den. Tam se kouknu. Nevím, kde to vidím, člověče. Ne. Hop. Napálím toho zombíka. A pa. Ne. No. Ne, Jau. Den 14. Ty kráso, kdybych nešel do toho bunkru, už by bylo po mně. Mega katana, nějaký spin. To letadlo, to tady myslím, jde někde se stavit. Erávko. Říkáme mi to? Není tady něco ještě? Ne. Hele, banjo. Bum. To je nice. To by se líbilo mýmu kámošovi Honzovi. Zdravím Honzu ve videjku. Dobrý, jdu ven. Ne. Ne, banjo, ne. Ne, co to je? To, kamo. Ne, to je škoda. Ale 16. den, to je super. Tak lidi, loučím se, dneska možná bude ještě jedno videjko.